českobudějovickém Rožnově postříkali fasády nových domů. Hotel Vyšehrad v Českém Krumlově je na prodej. Pokud majitel půjde s cenou výrazně dolů, město ho zřejmě koupí. Nemocnice v Českých Budějovicích bude mít po 9 letech svou vlastní kuchyni. V provozu bude od září. Přeji vám hezký den. Vítám vás u sledování zpráv Jihočeské televize. V Českých Budějovicích řádili sprejeři. V městské části Rožnov postříkali fasády několika domů a neušetřili ani základní školu v ulici Ludvíka Kuby. Přelezli totiž plot a posprejovali okna. Škoda jde do desítek tisíc korun. Sprejeři v Českých Budějovicích neušetřili ani klidnou městskou část Rožnov. Takovýhle nápis nechali na fasádě nové restaurace na náměstí Bratří Čapků. Předpokládám z neděle na pondělí v noci, že se to stalo. Majitel Jiří Kropáček předělával staré stavení na restauraci 2 roky. Sprejeři se ale podepsali na fasádě zrekonstruovaného historického domu. Fasáda se dělala před necelým půl rokem, měli jsme z toho radost, prostě, že vypadá tak, jak vypadá. Ten vandalismus prostě mi vadí. Škodu vyčíslil na 7 tisíc korun. Dům má pojištěný, ale obává se toho, že se to bude opakovat. Uvažujeme, že dáme kameru, aby aspoň se dalo prostě zdokumentovat nějaký ten pohyb kolem baráku. V českobudějovickém Rožnově se sprejeři vyřádili i na nové fasádě bytového domu, kterou popsali oranžovou barvou. Nevynechali ani základní školu v ulici Ludvíka Kuby. Školník to zjistil v neděli dopoledne. Viděl jsem posprojované dveře jako první. Tak jsem koukal vlastně, kde se, co se ještě stalo a zjistil jsem, že všechny spodní okna tady na té budově byly posprojované taky. Vandalové počmárali bílou barvou celou řadu dolních oken. Školník zavolal policisty. Udělali jsme zápis, ohodnotili jsme škodu zhruba na 10 000 korun. Sprejeři si tentokrát nevybrali staré domy v průmyslové zóně ani autobusové zastávky. Škodili hlavně na nových budovách. Od začátku letošního roku evidujeme 14 těchto případů, nicméně je to problematika převážně větších měst, konkrétně Českých Budějovic. Policisté hodnotí tento druh vandalismu jako poškozování cizí věci. Na sprejery doplácejí v kraji majitelé mnoha nemovitostí. Toho zmiňovaného sprejerství, to znamená pomalování, po stříkání, počmárání, například fasády, je 100 až 120 případů za rok. Škody se pohybují v řádech 10 tisíců korun. Není to klukovina, ale trestný čin. Objasníme v tomto případě každý třetí takovýto skutek. Takový trestný čin se ale těžko dokazuje. Někdy nestačí ani záběry z kamery. Sprejeři pracují ve tmě a navíc se maskují. Problém je i v zákonu. Německým policistům stačí jako důkaz, když u sprejera v batohu najdou barvy. Soudce pak vynese rozsudek do 3 dnů. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Hotel Vyšehrad v Českém Krumlově je na prodej. Schátralý objekt nabízí majitel za téměř 29 milionů korun. Vedení města uvažuje o koupi, ale majitel musí jít s cenou výrazně dolů. Pokud objekt město nakonec odkoupí, z hotelu by se pravděpodobně stalo sociální zařízení. Rozbitá okna, vytrhaná elektroinstalace, poházené lahve a výkaly. Takhle dnes vypadá bývalá chlouba Českého Krumlova Hotel Vyšehrad. Nad městem stojí od roku 1969 a kdysi sloužil jako ubytovna především zahraničních hostů. Dnes se tady scházejí lidé bez domova a drogově závislí. Objekt už 20 let chátrá. Vyšehrad samozřejmě je pro spoustu lidí dráždidlo ve městě Český Krumlov. Majitel objekt nabízí za téměř 29 milionů korun. Tato cena je pro vedení města stane přijatelná. Starosta je ale připraven o ceně za hotel Vyšehrad ještě jednat. Podle něj by neměla být vyšší jak 10 milionů korun. Já jsem kontaktoval osobu, která mě oslovila s touto nabídkou, že bychom se s nimi chtěli sejít a projednat novou cenu. Oni projevili zájem a mají stanovit datum. Je to samozřejmě v zájmu města ten prostor nějak vyřešit, ale minimálně 10 milionů nebo 9 milionů by stála jenom demolice toho objektu, takže i to se musí brát v potaz. Podle vás by to mělo koupit město? Určitě, protože by se o to postarali. Mělo by to město koupit? No rozhodně by se s tím mělo něco udělat. No, jestli s tím nechce udělat nic ten majitel, tak by se to nějak řešit mělo, už je to spousta let. No. Samozřejmě jsme kontaktovali i muže, který nabízí hotel k prodeji. Do dnešního dne nám ale neodpověděl. Třípatrový komplex, ze kterého je jeden z nejkrásnějších pohledů na historické centrum Krumlova, tak zatím chátrá dál. Zloději z něj už rozkradli, co se dalo. Pokud se podaří městu hotel odkoupit, chce z něj udělat sociální zařízení. Ty úvahy jsou různé, může to být sociální bydlení, může to být napojení na dům s pečovatelskou službou. Myslím si, že bychom my určitě nestavili hotel. Jestli majitel, který se podle našich informací nechystá objekt opravit ani zbourat, přistoupí na nižší cenu, bude jasné po dalším jednání. Lucie Kandlová, Jihočeská televize.
Zaměstnancům jihočeských nemocnic se od února letošního roku mírně zvýší plat. Mzda se podle nařízení vlády zvýší o 5%. Závisí to ale na finančních možnostech nemocnic. Na jihu Čech nabralo zvýšení platů zpoždění. Vedení nemocnic čekalo na to, až bude jasná výše úhrad od zdravotních pojišťoven. Českobudějovická nemocnice vydá na platy zaměstnanců zhruba 1,5 miliardy korun. Jihočeští hasiči zasahovali v pondělí odpoledne u retenční nádrže v obci Dražičky na Táborsku. Na hladině se objevila červená skvrna. Hasiči museli položit norné stěny. Nebezpečnou látku zasypali sorbentem a z vody odčerpali. Na místo přijeli i pracovníci životního prostředí. O jakou látku šlo, bude jasné po laboratorních rozborech. Jindřichův Hradec chce ve městě vybudovat dům s pečovatelskou službou. Nový domov pro seniory by měl vzniknout v budově bývalé školní jídelny na Zákostaleckém náměstí. Radní počítají s vytvořením 11 menších bytů. Náklady na vybudování domova odhaduje vedení města maximálně na 15 milionů korun. Jindřichův Hradec chce třetinu peněz získat z dotací. Nemocnice v Českých Budějovicích bude mít svou vlastní kuchyni. 9 let už dováží jídlo pro pacienty i zaměstnance z vysokoškolské menzy. Nové zázemí vzniká v pavilonu T14, kde fungovala výdejna jídla. Nemocnice kuchyni otevře v září. Vlastní kuchyni zavřela nemocnice v roce 2006, protože nevyhovovala hygienickým předpisům. Od té doby vozí obědy pro pacienty i zaměstnance z vysokoškolské menzy. Vedení nemocnice sice o nové kuchyni uvažovalo několik let, peníze ale nakonec putovaly do zkvalitnění medicínské péče. Po 9 letech se ale pacienti i zaměstnanci dočkají nových prostor. Kuchyně bude otevřena v září a kuchaři budou vařit pro 1200 pacientů a asi 800 zaměstnanců. No, především to znamená zlepšení a zpestření stravy pro pacienty, určitým způsobem i zvýšení kvality z hlediska gastronomického. Ty nové kuchyně jsme schopni udělat tolik jídel, kolik je třeba, kolik nám říká dietní systém. To znamená, veškeré diety pokrajeme určitě v rámci dietního systému, protože jsou samozřejmě lidi, kteří nejedí určitý druhý jídel, tak tam se dá i pro ně nějakým způsobem fungovat daleko pružněji než v současné době. Nemocnice v krajském městě je jednou z mála, která si jídlo dováží. Kuchyně s tím nejnovějším vybavením vzniká v pavilonu T14, kde byla dříve výdejna jídel. Momentálně dělníci pracují na prostorách pro novou varnu. V létě se kuchyň vybaví zařízením a v září by se měla pro pacienty i zaměstnance otevřít. Předěláváme celé vnitřní prostory, to znamená tak, aby tam mohla přijít varná technologie, zázemí pro personál, samozřejmě i veškeré ty přípravné procesy, to znamená od chladicích boxů až po vlastní uvaření té stravy. Protože si budeme vlastně moc tu stravu připravovat tady a čerstvě, budeme ji rovnou distribuovat našim strávníkům, tak přípravy nebo plány jsou takové, že použijeme vlastně něco jako je hotelový systém, tak něčím takovým bychom chtěli naše pacienty oslovit s těma novinkama, které by přišly s tím, že jsme u nás vařit. To je, myslím si, že plus prostě pro tu nemocnici. Jakákoliv změna je prostě plus pro tu nemocnici. V současné době je už dokončena příprava na studené kuchyně. Navíc nemocnice už v dubnu otevře zdravé bistro. Bistro vznikne v bývalém objektu bufetu, kde v současné době probíhají rekonstrukce. Bude tam možnost posezení, příjem Wi-Fi a kavárenská taková činnost. Bistro bude otevřeno každý den. Obnova nemocniční kuchyně vyjde na miliony korun. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Orla mořského, kterého ošetřovali zoologové v záchranné stanici Makov na Písecku, se podařilo vypustit zpět do volné přírody. Na svobodu vylétl na začátku roku, přesně na nový rok. Ve stanici se léčil jen měsíc. Do volné přírody se v Makově podařilo v uplynulém roce vrátit přes polovinu ošetřovaných živočichů. Právě se díváte na šťastný návrat orla mořského do volné přírody. V záchranné stanici Makov se léčil jeden měsíc. V zajetí v péči ochranářů žil poté, co ho našli lidé v okolí Blatné ve vysíleném a otřeseném stavu. Vezli jsme ho i na veterinu, aby nám zrentgenovali křídla, protože viditelně na křídle nic vidět nebylo, ale nemohl vzlítnout. Takže na rentgenu nám potvrdili, že to zlomenina není, že má jenom jako pochroumaný křídlo. Při rekonvalescenci ošetřovatelé vzácnému dravci podstrojovali. Viktor se projevil jako velmi náročný strávník a nic kromě ryb prakticky nejedl. Malinký teda moc nechtěl, takže jako na ty velký ryby. Ty docela baštil, do těch se pustil, ale jinak nic jiného jsme, nebo tamto krmení zůstávalo, cokoliv jsme dali jinýho, tak
na to nereagoval. Tohoto dravce s 2metrovým rozpětím křídel můžete teď na jihu Čech potkat v okolí Orlické přehrady. Pohyb orla totiž sledují záchranáři pomocí GPS vysílačky. Pohybuje se tady teda okolo přehrady Zvíkov, Orlík, Písek, prostě u vody. Je kousek od nás. Zvířat, která v nouzi najdou pomoc v záchranných stanicích, rok od roku přibývá. Jen v Makově našlo za uplynulý rok azyl 267 živočichů, 57 druhů. Návrat do přírody čekalo 161 zvířat. Kromě dravců a ptáků tu najdeme i savce. Své stálé místo tu mají veverky, kuny nebo odrostlé srnky. Většina z nich se do záchranné stanice dostala lidským přičiněním, a to zcela zbytečně. Těm nic nebylo. To byly mláďata, který tam někde odpočívali a čekali na mámu. Takže ty samozřejmě už tady zůstávají, protože jsou pak zvyklí na lidi, jsou ochočení a vůbec se to nedoporučuje ani nedělá, aby se vypouštěli zpátky do přírody, protože pak v tom lese, když ta srnka je zvyklá na lidi, tak bude chodit za lidma a můžou jí třeba myslivci zastřelit. Takže my srnky už zpátky do přírody nevracíme. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Letošní šumavská třicítka v běhu na lyžích se povedla. V Nové Peci na Prachaticku si závodníci pochvalovali slunečné počasí a perfektně upravenou trať. Z vítězství se radovali žižkovský Martin Seidl a českobudějovická Jana Matlášková. Parádní zimní počasí a kvalitně připravenou trať. Takové podmínky nabídla běžcům na lyžích letošní šumavská třicítka. Pořadatelé přilákali v hlavní kategorii 70 závodníků. Víceméně cílíme hlavně na ty amatéry, aby se tady proběhli a aby jsme jim ukázali kus nádherný přírody, který tady v okolí Nový Pece je. Přípravu na závod běžci nepodcenili. Namazali lyže, zkontrolovali oblečení a nafasovali startovní čísla. Formula děl každý po svém. Příprava probíhala včera odpoledne u televize, když jsme fandili biatlonu, nějaký to pivko, takže relaxace, regenerace, takže jsme připraveni dobře. Na Šumavu dorazili naši bývalí olympionici v čele s Pavlem Bencem, který vybojoval bronzovou medaili v Calgary. Podmínky nádherný, svítí nám sluníčko minus 7, takže úplně ideální lyžařský počasí. Jedna, start! Do hlavního závodu vyrazilo 50 mužů. Pořadatelé vybrali krásnou a náročnou trasu. Šumavská třicítka zavedla běžce ke Schwarzenbergskému kanálu. Na území Národního parku byla dlouhá stoupání. A je to prostě do kopce, člověk musí to ještě nastoupat, ale je to příjemný, klouzavý kopečky, příjemný, to bylo hezký sezení. V loni se šumavská třicítka neběžela, protože chyběl sníh. Letos napadlo jen 20 až 30 cm. Pořadatelé přesto připravili trať výborně, což ocenil i jeho český hejtman. Ti nadšenci v čele se starostou Nové Pece nerezignovali, že je to neodradilo a že letos znovu uspořádali šumavskou třicítku. Běželo se klasickou technikou. Bílou stopou klouzali mladí lyžaři, ale i seniori. Nejstaršímu bylo 72 let. Závod žen na 15 kilometrů vyhrála Jana Matlášková. Šumavská třicítka byla nádherná. Sluníčko svítilo, počasí nádherný, stopy upravený, bezvadný. Mezi muži neměl konkurenci Martin Seidl. Žižkovský Tygr doběhl do cíle za 1:38. Čas ho ale moc nezajímal. Já jsem to bral hlavně, abych se projel, já to nějak úplně tolik neřešil. Nejlepší z Jihočechů Jan Švejda obsadil v Nové Peci druhé místo. Bylo to dost dlouhý, těžký. Z začátku jsme jeli s vítězem a já jsem mu zkusil ujet, akorát pak ve sjezdu měl lepší lyže, odjel mi. Letošní šumavská třicítka se lyžařům líbila. Za rok přijdou na čtvrtý ročník. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ze zpráv je to ode mě pro tuto chvíli vše. Vy ale zůstaňte s námi. Už za chvilku Studio Z. Hostem je tentokrát Stanislav Hložek. Užijte si atraktivní zimní radovánky v největším rakouském ski areálu mimo Alpy s vynikající sněhovou jistotou. Čeká na vás 21 kilometrů kvalitně upravených sjezdovek, pohodlné lanovky či nový dětský park přímo u zbrusu nové ski arény Hochficht s rodinnou restaurací, dětským koutkem a nádherným výhledem do přírody. Děti do 10 let lyžují jen za 2 eura na den a mládež do 19 let za dětské ceny. Těšíme se na vás ve ski areálu Hochficht na Šumavě u Lipna. Někdo má rád cvrkot města, někdo zase klid venkova. Kima vám nabízí jedinečný kompromis. Byty Chýnov, klidná lokalita 12 km od Tábora. S naším finančním partnerem vám nabídneme nejvýhodnější hypotéku. www.bytychinov.cz. Auto Future, zastupující značky Fiat, Fiat Professional, Alfa Romeo, Jeep
a nově Kia. Dlouholeté působení na trhu, nejvyšší kvalita poskytovaných služeb, autorizovaný prodej a servis. auto@future.cz. Nově půjčovna lešení a párty stanů. Půjčíme, přivezeme, postavíme. Půjčovna lešení až 3000 metrů čtverečních. Montujeme po celé České republice. Slavíte? Využijte naší půjčovny. Prémiového párty stanu 3x8 metrů, včetně 3 pivních setů. To vše nově ve stavebninách Třeboň. Studia Z jsme si dnes pozvali zpěváka Standu Hloška. Kdy vy jste začínal zpívat? Tak já jsem se narodil do rodiny, kde se zpívalo. A spíš moje maminka, ta se věnovala muzice a zpívání a ochotnickému divadlu. Můj tatínek, ten zase byl stavař, takže to byla taková zpívající stavařská rodina. Uh-huh. A učil jste se také na nějaké hudební nástroje? Tak musel jsem. Já jsem vlastně od první třídy musel chodit do sborů různých dětských. No a musel jsem hrát na piano, pak jsem musel hrát na harmoniku. No a potom sám jsem se učil hrát trošičku na kytaru. Bavilo vás to? Tak samozřejmě. A chtěl jste být zpěvákem? Věděl jste, že tudy někudy povede vaše cesta? Ne, vůbec mi to nenapadlo. Já jsem to bral jako muziku a zpěv jsem bral jako auto, takovou samozřejmost, která k životu patří, protože jsem se do toho prostředí narodil. Uh-huh. Vy jste vystudoval střední průmyslovou školu stavební? Ano, tatínek chtěl, abych měl nějaký pořádný řemeslo, protože ta muzika je taková pomíjivá. Takže jsem vystudoval stavárnu. A pak jste šel na Univerzitu Karlovu na žurnalistiku? To až později, až když jsem uváděl televizní pořad pro děti a mládež v EGU, jsem tam magion, tak vlastně mě to strašně uchvátilo a chtěl jsem se do těch příprav zapojit a chtěl jsem asistovat při psaní scénářů a vlastně tím pádem nějak jsem se přiblížil k té žurnalistice. A vlastně i předtím, než jsem šel zpívat Gance Zagorový, tak já jsem asi rok a půl pracoval v podnikových novinách ve Zlíně. A pak rok a půl, dvakrát, jsem vlastně pracoval v rádiu, ve Zlínském rádiu, rozhlasu Pod Rátě tehdy. Pamatuju. No a vlastně si mě všimli v Brně, protože já pocházím z Moravy, tohle se všechno dělo většinou na Moravě, no a všimli si mě v Brně, v Českém rozhlase, kde vlastně během studia na stavební průmce jsem dostal první šanci zkusit naspívat několik písniček. No a v Brně v rádiu se to líbilo a tak potom nějak, jak plynul čas, tak jsem se seznámil s těmi velikány, jako byl Gustav Brom a Erik Knirsch a tak dál. No a vlastně tehdy tam zpíval Milan Černohous a nabídli mě, jestli bych nehostoval občas. Tak samozřejmě to byla velká pocta pro mě. A jak jste se dostal k Haně Zagorové? Po vojně, když jsem se vrátil do Zlína, tak Hanka chystala nějaký nový projekt, chtěla dva kluky, kteří by s ním byli na pódiu. No ale jedním z nich jsem byl já. To byla slavná léta, ta 80. Jak jste si to užíval? Krásně, když si člověk nad tím zamyslí, to byla doba absolutní slávy a přál bych to každému muzikantovi, který dělá poctivě muziku. A máte ještě rád holky z naší školky?
A tak jasně, jasně, teď holky ze školky, ty hry znalo hodně lidí i nejenom v Československu, protože my jsme naspívali tuhle písničku v mnoha verzích. To byl obrovský šláger v Polsku, obrovský šláger v Bulharsku. Takže zaplať pánbu za tuhle píseň. A co děláte v současnosti? Tak já vlastně průběžně... Já mám takový pestrý život, protože jak jsem uváděl ten pořad pro děti a mládež, tak vlastně částečně jsem byl i spojovaný s dětma, tak občas dělám, už jenom občas dělám něco pro děti. Mám dvě kapely, takže jezdím s kapelou Charlie Blaška a na Moravě mám SH Band. No a občas jezdím třeba na plesy takhle, třeba i na half playback. No. Teď... A pořád koncertujete? Jsou různá vystoupení. Dřív, jak byly jenom koncerty s kapelou, tak dneska je jiná doba. Jo. Dneska těch koncertů s kapelou je podstatně míň. Ale jsou, zaplať pánbu, klepu. No. A v současné době vlastně jsme obnovili muzikál Tři mušketýry. Takže tam hrajete Portose? Tam hraju Portose, tam sice to není. Moc si tam nezaspívám, ale jsem v takové bezvadné partě. A baví vás to? Baví vás muzikál? Tak baví mě muzikál tenhle, ale asi bych si nedovedl představit, že bych zpíval jenom v muzikálech. A co plánujete do budoucna? Tak já jsem teď měl takový, na konci roku takový kulatý jubileum, tak jsme k tomu postavili program, který ještě nějak, protože tu 60 mám celý rok, tak chystáme pár koncertů ještě k tomu. No, chystám obnovit jedno CDčko. My vyhnání z ráje, který se bude jmenovat V oceánu lásky. Teď na jaře. No a tak práce všeho druhu mám do konce roku, už se mi to tam zaplňuje. Co vás ještě baví, kromě zpívání a kromě práce, která je nutná? Tak sport. Já vlastně od malička jsem se věnoval sportu. Takže ještě jsem členem fotbalového týmu Amfora. No, chodíváme hrát tenis, takže na chalupě jezdím na kole. Takže prostě jako... Takže sport mě baví. A co byste si nejvíc přál, když byste si mohl vybrat? Cokoliv. Co myslíte? Jako... V životě. Co by vás potěšilo? Co by vám udělalo radost? Majetek, úspěchy, majetek cestování. Majetek to je jenom starost. Jo. Protože na vlastní zkušenosti dostal jsem barák po rodičích nebo od rodičů, tak to je starost na Moravě. Starám se o barák na chalupě, to je taky starost. No tak co bych si přál? Hlavně zdraví, ať slouží a ať se moje písničky lidem líbí. Protože co by si zpěvák mohl víc přát. A já ještě jsem zapomněl na to, že na Moravě dvakrát do měsíce uvádím takový rozhlasový pořad Písničky pro duši. To mě baví, protože vlastně jsem se vrátil tak trošku k rozhlasu a ta práce je krásná. To mě baví. A máte nějaké nové písničky, skládáte, nebo kdo vám je skládá? Ne. Nový, jako písniček, který, já mám písniček spoustu, jo, ale hrají mě v rádích, některé rádia nás vůbec nehrají, ale v rádích se hrají jenom ty naše starý. Když tam přinesu nějakou novou, tak mě ji nezahrajou. Tak já, člověk by rád točil pořád nějaké nové věci, ale abych si je točil pro sebe, tak si myslím, že to je docela dost peněz a docela dost energie, ale teď se chystám, že udělám dvě nové písničky jako singlík. Tak se budeme těšit. Snad se budou líbit. Já vám moc děkuji za povídání. Jsem ráda, že stále pracujete, že jste stále aktivní a budeme se těšit na nějaká další setkání. Mějte se moc hezky. Děkuji za pozvání. Standa Hložek ve studiu Z.
49. ročník běžkařského závodu Studentská 15 odstartoval v sobotu 7. února ve Studené na Jindřichohradecku. Oblíbeného závodu se zúčastnilo 48 běžkařů. Na muže čekal okruh dlouhý 15 kilometrů. Ženy běžely 10 kilometrů, dorostenci 2 kilometry a ti nejmenší měli okruh dlouhý 250 metrů. Studentská 15 se běžela v rámci závodu o pohár běžce Vysočiny. Prvně jeli ty nejlepší, po minutě jeli veteráni a junioři a pak jeli děvčata. Organizátory závodu letos potrápilo počasí. Protože nebyl sníh, museli závod posunout o 14 dní. Studentská 15 se vždy konala v horním poli, letos ve Světlé pod Javořicí, kde bylo více sněhu. Tratě se připravovali týden dopředu. Jsme chtěli, aby byly ty podmínky pro ty závodníky dobré, aby nám někdo nejezdil po hranici, takže jsme museli vymyslet tratě, tedy nejdou nikde lesem, jdou po loukách. Meze, které byly otátý, tam jsme museli navážet sníh a upravovat radličkou, malým traktůrkem, zbytek teda ručně. I když byla úprava tratí náročná, pořadatelé zvládli vše na jedničku. Navíc běžkařům přálo i slunečné počasí. Bylo to super, krásně značení, bezvadně udělaná trať, nádherný počasí, takže jsem úplně spokojená. Na start běžkařského závodu se už po 35. postavil i 71-letý Vladimír Bartušek z Jindřichova Hradce. Akorát ve mě trochu hrklo v týdnu, když jsem se díval na tu účast, co tady je, jo. A podíval jsem se do kalendáře a když jsem zjistil, že jsem o půl roku starší než náš pan prezident, tak jsem si říkal, že bych se ani neměl jezdit. No a nakonec jsem jel a jsem v cíli. Manželka se taky usmívala, tak snad to bylo dobrý. Na běžkaře čekal po závodu teplý čaj a v místní hospůdce i polévka a koláče. Mužský závod vyhrál Martin Kratochvíl z Jihlavy, který 15-kilometrovou trať zvládl za 45 minut a 46 sekund. 10 kilometrů uběhla nejrychleji Zdeňka Němcová z Horní Cerekve. Soupeři mi dali pořádně zabrát a určitě to byl pěkný závod a touto formou bych chtěl zároveň poděkovat pořadatelům, protože na dané podmínky odvedli velký kus práce. Bylo to docela těžké, protože jsem ze začátku spadl a klouzala to hodně, ale byl jsem druhý, takže to bylo v pohodě a jsem spokojený. Vítěz Studentské 15 si odvezl vepřovou hlavu, ostatní běžkaři věcné ceny. Další ročník bude 50., tak doufejme, že sněhové podmínky v příštím roce nám to umožní. No a musíme připravit teda, nebo chtěli bychom připravit setkání nějakých těch bývalých závodníků a připomenout si tu tradici tohoto závodu. Ještě jednou hezký den. I dnes pro vás máme několik tipů, kam vyrazit. Zveme vás na výstavu do Českobudějovického domu umění. Autor Jirk Sase koncipoval výstavu přímo do prostor domu umění a jde o vůbec první samostatné představení tohoto významného německého umělce u nás. Výstavu můžete navštívit od pátku 13. února až do 22. března. Masopustní veselí je v plném proudu a masky projdou na Valentýna i Planou nad Lužnicí. Letos se masopust ponese v duchu hesla Z národů, ač jsme různých. Průvod vyrazí na cestu v 10 hodin dopoledne z Pionýrské ulice a projde Zářečím a Středem Plané. Doprovázet ho bude kapela pod vedením Richarda Mlázovského a oblíbené malšické mažoretky. A v neděli 15. můžete i s dětmi vyrazit na odpolední představení do Táborského divadla Oskara Nedbala. Plzeňské divadlo Alfa přiveze hru Čarovná rybí kostička. Pohádku její autor nenáhodou opatřil pod titulem Z pera sedmileté slečny Alenky Rainbirdové. Jedná se o jedinou pohádku Charlesa Dickense. Z tipu je to vše, hezký zbytek dne a těším se s vámi zítra na viděnou. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje.